Poslední utkání kalendářního roku 2016 čekalo na Hradecké Levice 17. prosince, kdy doma přivítali KP Brno. Tak jít do utkání v domácím prostředí, tam vždycky musí být ambice vyhrát, ale na druhou stranu musím říct, že Brno nastupuje dneska naprosto kompletní. Nám dneska chybí dvě hráčky základní sestavy, o toto pro nás bude hodně těžší. Oni naopak nakoupili zase z Ameriky, myslím, velmi výraznou a výbornou hráčku a proto to dneska bude pro nás velmi těžký zápas. První poločas utkání nabídl velice kvalitní podívanou, podpořenou výbornou střelbou obou soupeřů. Levice měly 10-bodový náskok, ale Brňanky se dokázaly v průběhu třetí čtvrtiny dotáhnout ve skóre až na 3 body. Pak ale svěřenkyně Romany Ptáčkové opět zabrali a velkou bojovností si vytvořili znovu 10-bodový náskok. V závěru KP Brno ještě kosmeticky upravilo na konečných 81-75 a tím si zajistilo lepší vzájemný zápas. Nicméně toto Levice rozhodně mrzet nemusí, výhra se počítá. Levice tedy zakončily rok 2016 výbornou bilancí a vyhřívají se na 2. místě tabulky. Tak trénujeme ještě do středy a potom se sejdeme na 3 dny vlastně mezi Silvestrem a Vánocem. Ale pak už vlastně 7. ledna hrajeme v Brně další jedno z těch důležitých utkání, takže vlastně nepřestáváme trénovat na moc dlouho. Příznivci ženského basketbalu se mohou už v roce 2017 těšit na evropský šampionát. Jehož dějištěm bude i hradecká Fortuna Arena. Nejlepší týmy starého kontinentu se o evropské medaile utkají v Praze a v Hradci Králové od 16. do 25. června 2017.